výkonné pracoviště Plešivec vystavuje některou ze svých 720. Mezi nejzajímavější na Slovensku patřilo nasazení 720 jedniček v Margecane, dnes spadajících také v Povrušnové depo Spišská Nová Ves. Nákladní třídenního objevu byla třeba tratová služba v nákladní dopravě. Ranní manipulační vlak měl před sebou úctyhodné 93 km až do Červené skaly. Projíždíme... Depo Hanička pri Košiciach se nám představuje zajímavým strojem 721-802 na rozchodu 1520 mm. Depo je jedním z lepších bývajících lokomotiv z původní řady T458-0, dodaných na zdejší širokorozchodnou trať s černou nadpisou. Tato lokomotiva má dodnes ještě původní pensylvánské podložky